slyším tátu v hlas. Byly to asi dva roky, co jsem při nehodě přišla o milovaného manžela. Abych dceři zvedla náladu, naplánovala jsem výlet na Havaj, při společné hře na pláži však náhle utekla s rozářenýma očima. Nemůže tu být na takovém místě. Jemně jsem ji uklidňovala, ale ona s nadějným očekáváním běžela dál, když jsme vstoupili do luxusní rezidenční čtvrti s vilami, stal jsem se svědkem neuvěřitelné scény. Jmenuji se Olivie. Za Toma, který byl o tři roky starší než já, jsem se provdala, když mi bylo 22, o dva roky později se nám narodila dcera Mia a my tři jsme spolu žili šťastně. Tom, milý a gentlemanský, na mě udělal skvělý dojem od chvíle, kdy jsme se poznali, a já se do něj rychle zamilovala. Být s tebou, Olivie, je opravdu příjemné. Cítím to stejně, Tome. Když jsem s tebou, čas letí jako voda. Zdálo se, že i on mě vnímá příznivě a brzy jsme spolu začali chodit. Asi po roce jsme se vzali, po svatbě jsme si koupili vlastní dům a postupně stoupali po schodech štěstí. Tom zbožňoval naši sladkou dceru Míu, a byla to pravá tatínkova holčička. Byl milujícím otcem a pozorným manželem, který mě podporoval, když jsem při pilné práci zvládala domácí práce a rodičovství. Věřím, že tyto blažené dny budou pokračovat do nekonečna. Netušila jsem, co nás čeká, nicméně snad právě v době, kdy Mia nastoupila do školky, se Tomovo chování začalo měnit. Dříve přicházel domů včas a pomáhal ukládat naši dceru ke spánku ale najednou se sponocování kvůli nečekaným přesčasům nebo společenským akcím stalo pravidlo jednoho dne, když jsem si s lehla a četla jí pohádku před spaním. Se na mě podívala se smutkem v očích. Dnes už jsem tátu nemohla vidět. I v těchto volných dnech někam mizí. Možná už mě táta nemá rád. Je jsem se uklidnila, to není pravda. Táta tě má moc rád a proto tak tvrdě pracuje. Míny tváře na pokraji se s ode mě dostaly jemné pohlazení, když se slabě usmála a zavřela oči později, kolem půlnoci. Se Tom vrátil domů a slabě voněl mídlem. Stalo se snad něco dobrého. Vypadal nezvykle vesele, dokonce si pobrukoval nějakou melodii. Vítej zpátky. Vypadá šťastně. No, jo, pobavil jsem pár klientů a získali jsme významnou zakázku. Každopádně si jdu dát sprchu. Jeho vyhýbavá odpověď mě zneklidnila. Pokud se mu v práci dařilo, měl by mít duševní prostor starat se o naši rodinu a dítě, jeho jednání však nic takového nevyjadřovalo. Pokračovat takhle dál nepovede k žádnému řešení. A tak jsem sebrala odvahu a promluvila si s Tomem, než se vykoupeš, chci s tebou něco probrat. Chápu, že tě práce zaměstnává, ale mohl bys s Miou strávit trochu víc času, Tom si v odpověď povzdechl, jako by ho to obtěžovalo. Mia se cítí osamělá, víš. Jen společně strávený čas doma, třeba jen hodina nebo třicet minut ve dnech volna, by ji určitě potěšil, Tvoje práce matky v domácnosti zahrnuje i péči o děti, že? Neházej všechno na mě. Přerušil mě, křičel, což bylo pro jeho obvykle klidné chování neobvyklé. Dřív si aktivně pomáhala s výchovou a domácími pracemi, zatímco ve mně vířil šok a zklamání, Tom na mě upřel pohrdavý pohled. Kdo myslíš, že dává jídlo na stůl? Neomezuj mě svými malichernými starostmi, s tím vyrazil z domu. Kváří v tváři jeho náhlé změně jsem cítila jen strach, a pak, následujícího dne, došlo k události, která naši rodinu ještě více uvrhla do zoufalství. Poté, co jsem mi ju odvezl do školky a vrátil se domů, mi zavolala policie, halo. Cože? Můj manžel. Ukázalo se, že Tom, který vyběhl z domu, měl dopravní nehodu. Když jsem poslouchala, cítila jsem, jak se mi vytrácí vědomí, ale udržela jsem se a spěchala na policejní stanici. Velící policista se na mě soucitně podíval a klidně mi vysvětlil situaci. Tomova zranění byla vážná a podle oblečení a osobních věcí, které měl u sebe, potvrdili, že to byl on, otužil jsem se a postavil se tváří v tvář Tomovu bezvládnému tělu. Od chvíle, kdy jsem ho viděla naposledy. Uplynulo několik hodin a teď tu ležel zabalený v obvazech od hlavy až k patě. Pak mi pohled padl na náramkové hodinky, které měl na levé ruce. Přestože byly potlučené nárazem při nehodě, byly to nepochybně hodinky z limitované edice kterými se chlubil, hodinky tak vzácné, že v celých spojených státech byly jen troje. Když jsem je uviděl, realita jeho smrti mě zasáhla jako přílivová vlna. Met Nesměle jsem se k tomu přitiskla a potváři mi stékaly slzy. Kdybych včera neřekla ty zbytečné věci, možná by ještě žil, nakonec se naše hádka z předchozího dne stala naším posledním rozhovorem. Poté se naše dcera, která svého otce zbožňovala, přestala usmívat a já jsem zjistila, že té hádky z té noci lituju. Přesto jsem se musel pořádně vychovat, zoufale jsem držela na úzdě své zlomené srdce. Hledala jsem si práci a vydala se na cestu svobodné matky. O dva roky později nastoupila moje dcera bez úsměvu do první třídy, na zádech lesklou školní tašku, protože každý den chodila do školy, málo kdy se však se mnou podělila o detaily svého dne. Abych se rozptýlila od samoty, často jsem si prohlížela stará fotoalba. Na fotografiích pořízených ještě za Tomova života se Mia zářivě usmívala, přála jsem si, aby se Mia mohla do té doby vrátit, s těžkým srdcem jsem obracela další stránky a narazila na vzpomínkovou fotografii z Líbánek na Havaji. Vybavili se mi vzpomínky na krásný západ slunce na pláži a já se rozhodl vzít Miju na letní dovolenou na Havaj, když jsem ten nápad navrhl. Mijin překvapený výraz se rozjasnil. Kam jel táta? Tak to chci jet taky. Byl to okamžik, kdy jsem po dlouhé době viděla, jak se Mija opět usmívá, když jsem viděl, jaký oči skří nadšením z jejího prvního zámořského výletu pocítil jsem nával štěstí, a tak jsme se o letních prázdninách s Miou vydali na Havaj. Po příjezdu na místo jsme zamířili rovnou na pláž. Mia se čichotala a hrála si. Její první úsměv po dvou letech rozářil i moje srdce, Vzítí sem bylo správné rozhodnutí. Myslela jsem si, že najednou Mia vstala a vykřikla, slyším tátu v hlas. Jemně jsem jí připomněl, Zlatíčko, táta odešel do nebe. Nebyl by tady. Možná na ní dolehlo vzrušení z její první cesty na Havaj, ignorovala má slova a rozběhla se pryč. Se zatajeným dechem jsem jí následoval, dokud se nezastavila před luxusní vilou v rezidenční čtvrti. Konečně jsem ji dohonil a stal se svědkem neuvěřitelného pohledu, přede mnou stál Tom, který se údajně ztratil při nehodě před dvěma lety, a spokojeně trávil čas na zahradě. A vedle něj stála neznámá žena a asi roční dítě, scéna připomínala dokonalou, blaženou rodinu. Šokem jsem o ně měl, ale mi oči skřily radostí z možnosti znovu vidět svého otce. Mami, já si chci hrát s tátou, vykřikla, jemně jsem jí připomněla, zlatíčko, i když vypadá podobně, ten muž není táta. Táta odešel do nebe, pamatuješ, před miou jsem zachovala klid, ale v hlavě jsem měla otazníky a zmatek. Později se mi podařilo Miju uklidnit a vrátit se do našeho hotelu. Vyčerpaná z hraní šla rovnou do postele, když jsem Miu uložil ke spánku, přemýšlel jsem o nedávných událostech. Dva roky od Tomovi nehody jsme já i Mia žili s odhodláním, rozhodl jsem se to zjistit, kvůli sobě i Mie. Druhý den jsem nechala Miju v hotelu na hlídání a vydala se do obytné čtvrti, kde bydlel muž, který by mohl být Tom, když jsem se blížila k domu, kde předchozího dne zaváhala moje dcera, vyšli na zahradu. Muž, který se nápadně podobal mému manželovi, Ceněžně usmíval a láskyplně kolébal dítě, jejich důvěrnost mě chytla za srdce a připomněla mi první dny, kdy jsem já ja narodila. Přesto jsem se potýkala s rozporuplnými emocemi. Mohla bych narušit zdánlivě šťastnou rodinu. Měla bych se odvrátit a předstírat, že jsem nic neviděla, ale jako matka jsem věděla, že se musím postavit pravdě. Tome, co tady děláš? Zatěla jsem pěsti, zmobilizovala své odhodlání a zvýšila hlas. Otočil se a jeho tvář zbledla. Byl to nezaměnitelný Tom, že na vedle něj svraštila obočí a zkoumavě si mě prohlížela. Je to opravdu Tom. Poslední dva roky mi jak vůli zármutku ztratila úsměv, přesto žila dál. Postavil jsem se mu, ale Tom se ohradil. O čem to mluvíš? Já jsem Michael Brown, ne Tom. Tohle je případ záměny identity. Jeho odmítavý tón mě zklamal a zároveň podnítil můj hněv, tak jsem ho konfrontoval s rodinou fotografií pořízenou v den třetích narozenin naší dcery. Na té fotce byla zachycena nejen naše nejbližší rodina, ale i tchánovci. Ženin výraz se změnil z překvapeného na podezíravý, jste si opravdu podobní. Jste si jistá, že je to jiný člověk? Přestaňte vznášet podivná obvinění. Já opravdu nevím. Jeho obraný tón upoutal ženinu pozornost a v zápětí obrátil svůj hněv ke mně. O co ti jde, proč narušuješ naše štěstí nepodloženými tvrzeními? Neochvějně jsem se setkala s jeho pohledem a pevně prohlásila: Chci jen znát pravdu. Když budeš upřímný, nebudu do toho zatahovat tvé rodiče ani ti dělat potíže. Tom chvíli váhal a pak neochotně začal vysvětlovat situaci. On je Lajem, je Mika a Elanor. Podle jeho vyprávění se s Elanor seznámil v jejich pravidelném baru a od té doby se jejich vztah prohluboval. Když otěhotněla, rozhodli se být spolu a zosnovali plán, jak zmizet z mého života zaplatil značnou částku známému spod světí, aby nehodu předstíral. Tělo, které jsem viděla na policejní stanici, zabalené v obvazech, nebyl můj manžel, byl vyměněný, oblečený do tomových šatů, a dokonce měl na ruce jeho náramkové hodinky, čímž mě naprosto oklamal, v pubertě jsem byla tak trochu výtržník a jeden z mých kamarádů se zapletl do kriminálního světa. Když Tom promluvil, na čele mu vyrazil pot. Nemohl jsem uvěřit souvislostem, které odhalil, později s pomocí toho kamaráda získal novou identitu. Společně se přestěhovali na Havaj a založili novou rodinu, ukázalo se, že Elanor je dcerou bohatých rodičů, což vysvětluje jejich pohodlný život v zahraničí. Bylo nepochopitelné. Proč si dal tak záležet? Když si chtěl být s tou ženou, proč si prostě nepožádal o rozvod, nemusel si předstírat nehodu pomocí návnady. Ale můj manžel podivně vychloubačným tónem odpověděl, no, kdybych to udělal, musel bych ti platit alimenty a výživné, ne, bylo levnější spoléhat se na známé v případě různých výdajů. Správně jsem si spočítal tržní sazby. Jeho vysvětlení mě zanechalo beze slov, mezi tím se žena, když zjistila jeho pravou povahu, přímo na místě rozplakala. Tom k ní natáhl ruku, ale ona mu ji odstrčila a upřeně se na něj podívala. Nedotýkej se mě. Poslední dva roky používáš falešnou identitu, tvoje pravé jméno není Tom Walsh. Jmenuješ se Michael Brown. Opravdu se zdálo, že si situaci neuvědomuje. A to jste byl ženatý a měl jste dítě. Všechno to byla lež. Podvedl si mě a to je odporné, pak se ke mně otočila, oči měla vážné a omlouvala se. Měl jsem to pořádně prošetřit, místo abych se nechal zvyklat. Paní, i když jsem to nevěděla, je mi to opravdu líto. Rozcházím se s ním. Počkejte chvíli. A co lajem, nespěchej na to. Navzdory jeho prozbám na něj Elanor pohrdavě pohlédla. Co je to s tebou? Obětovala jsem pro tebe svou rodinu, překročila nebezpečné mosty a ty mě teď zradíš kvůli něčemu takovému. Nakonec si uvědomil, že její odhodlání je neochvějné a otráveně zabručel. Elanor s hluboce zklamaným povzdechem odešla i se svým dítětem. Manžel, který zůstal pozadu, se na mě podíval zoufalýma očima. Olivie, přece bys mě nezradila, že ne. Mia příští rok nastoupí na základní školu a táta jí chybí. Začneme znovu, když jsem slyšela Tomova slova, byla jsem naprosto podrážděná. Jak mohl zapomenout navěk naší dcery, i když jsme žili odděleně. Mia už chodí do základní školy. Nezáleží ti na rodině, kterou si opustil. Je to tak, no, je to jen malá chyba. Nechci slyšet výmluvy. Nemáš právo nazývat se otcem. Navzdory jeho horečným pokusům o ospravedlnění jsem horázně přerušil, v tu chvíli se tiše vypařil veškerý zbytek náklonosti kterou jsem k tomu vychoval. Poté jsem se vrátil domů a poradil se s policií a právníkem. Výsledkem bylo, že můj manžel čelil právním důsledkům podle havajských i místních státních zákonů. Na havaji hrozí za převzetí falešné identity značné tresty a pokud by byl shledán vinným, mohl by strávit značnou dobu za mřížemi. Jeho rodiče se ho zřekli a přerušili s ním veškeré vazby, dokonce i přítel, který Tomovi v jeho plánu pomáhal, byl zatčen, navzdory případnému vykoupení by mu nezbyl nikdo, kdo by ho podpořil. Na druhou stranu jsem se rozhodl jít dál, odhodlán žít pevně s miou. Až bude starší, mám v plánu se s ní jednou podělit o celou pravdu, toho dne však moje dcera musela něco cítit, když byla svědkem toho, jak její otec buduje novou rodinu, mami, to bude v pořádku. Budu tě chránit, řekla a její úsměv se dostal až do očí. I když mi já ja možná všechno po ně nechápala, pevně se mi držela a přísahala, že spolu najdeme štěstí, jak se vám tento příběh líbil. Pokud se vám líbil, zvažte možnost přihlášení k odběru našeho kanálu. Do příště.